Pátá kapitola Slepice ze zlata. Pak ale zazvoní král, což je soused z vesnice, který má traktor a malý hospodářství, a za vesnicí ohradu s ovcema, a když mamka otevře, táta ještě není doma, jinak by se s ním bavil on. A král začne na mámu křičet, že mu náš pes zabil 3 slepice a on samozřejmě chce ty slepice zaplatit, ale hlavně nám teda chce říct, že jestli toho psa někdy uvidí na svým pozemku, tak ho zastřelí. Chvíli na mámu voláká, což je teda dost nespravedlivý, že křičí zrovna na ní, když ona našeho psa vůbec nemá ráda. Až mu máma nakonec zavře přímo před nosem a on ještě vztekle bouchá na dveře. Máma se na mě dívá a já se chci zeptat, jestli by ho opravdu mohl zastřelit, ale radši se nezeptám. Mamka řekne, že ty slepice zaplatím z peněz, co si spořím do kasičky. Řeknu, no jasně, akorát nevím, kolik taková slepice stojí a jestli mi moje peníze budou stačit. Večer jdu dát sněhovi žrádlo a jako vždycky, když ho krmím, stojím opodál, aby si zvykl, že já jsem jeho paní a nevrčel na mě, kdybych mu to chtěla vzít. Ale on stejně vrčí, přitom já se mu to ani nepokouším brát. Táta kouří před domem a tak jdu k němu. Kolik máš královi zaplatit? Ptá se táta. 700. Cože? To byly ze zlata? Kolik máš? Asi tak 300. Mlčíme, táta kouří, pes mlaská, fouká vítr a šumí stromy. Pak táta sáhne do kapsy a podá mi 200. Tomu musí stačit. Když tak mu řekni, že mu koupím nový živý. A ať nám dá jednu tu zakousnutou slepici, uděláme si z ní polívku. To za ní musím chodit já? No a kdo jiný? Řekne táta, típne cigáro a jde dovnitř. Ještě dodá, komu už zasloužilej. Tomu nerozumím, ale neptám se. Jdu psovi sebrat prázdnou misku. Zase vrčí. I když už tam nic není. Ty seš hrozně blbej pes, řeknu nahlas. Další den jdu ke králům, taky mají psa, je to velký vlčák, baron. Je připoutaný na řetězu a příšerně štěká a já se ho bojím a nechápu, že se ho nebál sníh. Král si ode mě ty peníze vezme úplně beze slova. Vůbec neřekne, jak to, že je to míň, než kolik chtěl. Řekne jenom, koukejte si toho hajzla hlídat, nebo má smůlu. A než stačí něco říct já, zavře zase on dveře před nosem mě. Odpoledne přemlouvám Faňu, aby jsme mu šli něco províst. Napadá mě, že bychom třeba mohli pustit všechny jeho zvířata na svobodu. Ale Faňa nechce, že je to k ničemu a že by pak ty králíky a slepice stejně ulovili nějaký jiný zvířata, takže bychom je tím vlastně zabili. No tak zabijou je královi, to je horší. Proto je lepší zvířata vůbec nejíst, řekne on. A to mě naštve, protože minule si ode mě normálně kousnul chlebu se salámem. Ty jo, ale to bylo dávno a mě bylo blbě z hladu. Tak to snad nemusíš pořád říkat. Neříkám to pořád, říkám to jenom teď, protože se vytahuješ, že nejíš maso. Na tom není nic k vytahování, to je prostě normální. Pořád to děláš, říká mu, vytahuješ se. Blbost. Blbost bych měla říct já, říkám a nechápu, jak to souvisí s tím, že bychom měli něco udělat královi. Hele, ale sníh ty slepice přece zakousne. Tak co jako? Proč mu chceš pouštět zvířata? A někdy je Faňa hroznej. Ale když je to můj nejlepší kamarád, tak co? Nechám to bejt a jdeme si s Faňou a Kájou hrát
do jeskyní. Tak jako tak tam král má barona a co kdyby mě uviděl a toho psa na mě pustil? A co kdyby ho pustil na Snížka? Vždyť Snížek je ještě malej, baron by ho určitě zabil. Teprve večer si vzpomenu, že táta chtěl, aby nám král dal jednu tu mrtvou slepici. Bojím se, že tam budu muset jít znovu, ale táta už o tom nemluví a já jsem ráda. Teď už bude všechno v pořádku, když bude s nich jenom u nás na zahradě a já ho budu cvičit a třeba až vyroste, tak bude klidnější a bude líp poslouchat. Sníh je ale z tohohle novýho řádu smutnej. Vždycky, když přijdu ze školy, tak mě běží vítat a hrozně poskakuje, jak se těší, že půjdeme ven. A já mu pokaždý řeknu, že ne. Aspoň mu na zahradě házím klacek, ale on mi ho nenosí zpátky, vždycky ho popadne a pak běhá dokola. A když mu ho chci vzít, tak zase popoběhne dál. Takže to není moc zábavný. Vlastně se někdy začnu vztekat, proč mi ten klacek nechce dát, když mu ho chci hodit. Jak to, že to nechápe? O víkendu s tátou zkontrolujeme plot. Je zajímavý, že nenajdeme žádnou díru, kudy by mohl utéct, ale pro jistotu několik příček přitlučeme pevnějc. Snad nebude muset zůstávat na řetězu, říká táta, jako kdyby to nic nebylo, bejt celý den připoutaný na řetězu. To bych mu přece nikdy nemohla udělat, dost na tom, že už nemůže ze zahrady ven. Pak se naštěstí dlouho nic nestane. Teda sníh stejně někdy uteče, ale nikdo z vesnice už za náma nepřijde a nestěžuje si. A sníh se vždycky vrátí sám. A táta už nemluví o tom, že ho dáme nastálo na řetěz. Thank you.